dobře, tak na 4 body prostě. No, že to jsem to vícekrát toho slaninu. Tak to nejde jedno. Ne? A tak ty hezký, že tady má Kundera, bro, Gagarin. No, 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 to se nikomu líbilo, myslím, že to je. Kolikátka je to? Že bychom nemohli rozdělit tu cenu na polovicu, že 5000 tomu a 5000 slaninu. A to je to moje stovka, taková trapná. Takže to bude 16 na polovicu. Ano, dobře. A teď budeme sázet prostě body těm finalistům. Ohnisko. Takže já třeba ohnisko 3 a já dám 5. Dobře, máme. Takže ty první jméno. Kdo je ten Dvanov? Dvanov? Že s Míčkovi jsme se setkali. To je vaše cena? Blok? Jedno. Aha, tak já Řeznička nebudu, protože to je můj kamoš, tak to by bylo blbý. Tak já říkám Gabe. Já bych chtěl tam dostat Řezničku. Mně se pak líbí ta Kašťáková ta hra. Ne, já jsem Gettinga, ne toto. Ne, toto, já jsem tento to měl. Já no. Kašťo. Ještě jedna sa mi celkom páčila, tu nemáte náhodou ten, čo vyrobil ten zlý motor. Máme tam, čo sa nám máte? Ano, tam mám. No. Jsme se teď dohodnout na vítězi a pak každý může říct, že ano, ano. A pak může každý autoritativně říct, že toho jednoho výsledky. Výsledky literární soutěže, kterou uspořádalo nakladatelství Větrné mlýny, a časopis Rozrazil pod názvem Dopis Gagarinovi Praha 31. března 2011. Porota ve složení Jan Zavarský, Arnold Wolfram, Pavel Řehořík, Petr Minařík, Michal Ženíšek a já Pitinský rozhodla takto. Hlavní cenu ex aequo. Ex aequo není kravina. Jako rovným dílem, rovným dílem. A teď budeme porcovat tu cenu. No ano, ale proč no? No když jsi ještě dva a rybti... Moc dobrý. A dostali rovnaký počet bodů. A E, Q, A, E, A, Q, A, Q, A, Q, A, Q, A, A, E, Q. Získali Milan Ohnisko. Jak se bude Ohnisko Milan? Ohnisko. Za text. Za text, jenom řekněte mi kus, jak se jmenuje ten text. Text. Jak se jmenuje, Míšo? Moment, to se jmenuje... No, já nevím, kde to je, no. Gagarin a dopis, to je muž. Nevíte, co zjistit, jak se dopíše to eko? Eko, e, k, l, u, o. Ne, a, e, k, l, u, o. A, e, k, l, u, o. Tak. Co? A Milan Andráši. Milan Andráši. Sano, maďarský. Za text. Za text. Dopis Gagarinovi, zdravstvuj Jurij Aleksejevič. Zdravstvuj jak Jurij Aleksejevič. Porota se usnesla na zvláštní ceně ve výši 600 korun, kterou udělila Leoši Bejklovi Slaninovi za text Brno Sněžné Damkovice únor 2011. A pak měli jednotliví porotci možnost se rozhodnout udělit čestná uznání a rozhodli se takto. Soně Antalová dostává čestné uznání za text Vážený pán Jurij Aleksejevič Gagarin, Vít Kremlička za text Drahý kníže Gagarin, Pavel Řezníček za text Vážený majore Gagarine, Laco Kerata za text Milý Jurij Aleksejeviči, Silvia Kaščáková za text List Gagarinovi a Afanasij Pavlovič Dvanov za text Milý Juraj. To vše bylo zapsáno na papír, který vidíte přede mnou, zapsal sekretář poroty, porotci Jan Zavarský, Arnold Wolfram, Michal Ženíšek, Petr Minařík, Pavel Řehořík a já Pitinský.